Hezký den po posledním zápase základní části. Jsme nemohli jinak, než vzít si k mikrofonu Petra Krále alias Bírková. I když to příjmení Král tady na to rozhodně sedělo, protože byl to král opět zpátky toho kotle, který tady dirigoval a skvělým způsobem. A my jsme byli hrozně rádi, že přišel na tenhle výjimečný vzpomínkavý zápas a že přišel dneska i sem. Petře, ahoj. Ahoj. No, já jsem pravda měl trochu strach, jestli přijdeš na tohle utkání, což jsme si všichni moc přáli a hlavně fanoušci si to přáli, protože my jsme se párkrát potkali ve městě nebo někde a říkal si, hele, byla to skvělá epizoda, ale jsem jinde. Ale přišlo mi to, že nakonec ses nenechal ani pořádně ukecávat, že prostě skoro hnedka řekl, jdu do toho. Tak měl jsi to tak nastavený? Měl, jenom abych tam uvedl na pravou míru, to jak jsi mě volal. A mně vůbec nedošlo, že se hraje od půl pátý. A jak řekl, že budou legendy, tak já nevím proč, jsem měl v hlavě, že se legendy budou hrát od půl pátý a že Ačko bude hrát až pozdějc. A já jsem furt žil v domění, že tady bude Frigo, Kudrnka, že budou hrát hokej a že bude nějaký zápas legend prostě, jo. A je to furt taky nějak vrtalo hlavu, to je říkal, hraje se od půl pátý? A říkal, jo, jasně, a říkal, ty jo. A jak se to s tím odehrá, když se bude hrát od pěti, od šesti, jak mi to furt nešlo do hlavy. A pak jsem se podíval ještě jednou, že se hraje od půl pátý a došlo mi to, no. Takže jako původně to bylo, jsem žil v domnění, že se jedná o ten zápas legend, ale tak jako když to bude, když se to spojí spolu s Ačkem, tak jsem říkal, OK, tak jako už jsem to potvrdil, tak jako nebudu z toho vycouvávat. No. Když si to zjistil, že je to vlastně takhle, bylo tam nějaké trochu stvrbění v zádech, nějaká trošku větší nervozita? No, spíš tam bylo v hlavě, že jsem pako, protože jsem fakt mi nedošlo, že se hraje prostě od půl pátý, jo, takže možná, když jsme spolu mluvili, tak nevím, jestli tak cítil, a já jsem furt měl takový otazník, říkal, to je možný, to se nemůže stihnout, budu hrát jako v tréninkový hale a tady se bude hrát zápas, nebo budeš přebíhat, nebo já nevím. No, srbení, mrazení ani ne, spíš jenom takový očekávání, jak to dopadne. Jako, já jsem od začátku doufal, jako, že tu čtyřku ubojem a de facto, co se odehrálo tady na tribuně, tak to je hlavně z velké části zásluha hráčů na ledě, že vlastně tomu vlastně pomohl ten výkon, přístup, góly, bylo to tam nějaký vyhroci, nějaký bitky tam byly, takže bylo to super. Takže ten odraz, jako, že to není jako mou, že já jsem sem přišel, tady byla taková atmosféra, to určitě ne, hodně tomu pomohl jakoby, ten vývoj na ledě. Nějaký ten pátek, ale už si na tomhle místě předtím nestál. Musel jsi to v hlavě trochu přehrávat zpátky, chorály, jak s těma lidma pracovat? Jasně. Nějaká příprava tam proběhla, napsal jsem si nějaký chorály, pokřiky, vlastně, co tam bylo, aby se něco neopakovalo, aby tam zazněly i nové věci, které, co jsem skončil tady, zazněly, takže určitě ta příprava tam byla. Na začátku trochu nervozita, nebo hledal si trochu, byly tam třeba větší pauzy mezi tím, nebo to sedlo tak, jak si skončil kdysi, tak to jelo dál? Ale nervozita se odbourala v hospodě, takže tady se šel člověk jakoby s čistou hlavou a od toho samého začátku, jak to začalo, tak asi ten plus minus ten průběh jsem si tak nějak jakoby představoval. A říkám, hodně tomu pomohl ten vývoj na tom ledě, takže o to bylo mnohem jednodušší. No, nakonec to šlo do těch tvých oblíbených chorálů, trikodolů, prostě fungovalo to tak jako za starých časů. Cítil jsi to tak? Jo, byli tady spousta lidí, kteří třeba chodili na sezení, tak jako přišli sem se stoupnout, což mě jako hodně zahřálo u srdce. Tady byli vlastně lidi, se kterými jsme začali za první ligy taky, takže bylo to určitě takový flashback hodně, hodně příjemný. Třeba tě někdo delší dobu neviděl, tak co říkali třeba na ten tvůj plnovouz, když jsi sem přišel? Jo, spousta lidí říkalo, jako kdo to je, co to je, takže identita nebyla potřeba objasňovat. Občanku tam mám ještě bez fousu, takže by taky jako identifikace neprošla v pořádku. No. Potom, když ten zápas skončil a asi se sešlo všechno, ne? To, prostě jasně. To nemohlo být líp celý. Tak měl jsi z toho dobrý pocit? Jo. Pocit byl vynikající, super. Sešlo se to tak, jak má. Asi nečekal jsem, že to ten průběh bude tak jakoby hladký. Čekal jsem, tam budou nějaký záseky, že se nebude třeba dařit na ledě, ale od rána prostě
jsem vlastně už sešli, jak tomu říkáme, rozbruslit, tak jsem si říkal, dneska by to šlo a ono to šlo. Takže když se jdete rozbruslit na správné místo, tak už cítíš, jak by to mohlo jít. Správný speaker možná mohl mít. To cítění je vždycky pozitivní, bohužel ne vždycky se to daří, ale v tu neděli to opravdu šlo. No a potom ty děkovačky a tohleto všechno, tak jak ti reagovali ten kotel prostě, jak cítil tu symbiózu? Cítil jsem to až překvapivě fakt dobře, jako jo, nečekal jsem jako takovou reakci jako od nich, jako podporu, bylo to příjemný, nebudu nalhávat, jako bylo to fajn. A překvapilo mě, že vlastně od první minuty fakt jako byla nějaká úroveň nasazená a šlapalo se až do konce, tak jako takhle by to fungovalo každý zápas. I teď už vlastně i v mé nepřítomnosti, tak by to bylo paráda, že vlastně já vždycky jsem zastánce toho, je jedno, kdo tady je, tady ten člověk jenom udává ten tón, ten rytmus, reakci na ledě a ty lidi vlastně by měli jakoby na to umět se přizpůsobit a jedno, jestli tady stojím já nebo někdo úplně jiný, jo, takže tak. A co se týče toho, že to bylo derby, že vlastně ta atmosféra je ještě víc vyhrocenější, bylo to o to lepší, že tady byli ty Pardubáci vedle tebe? Já paradoxně jakoby zápasy s Pardubicema nemám rád, prostě nevím, já jsem vůči ním nikdy nic nějak necítil, kromě teda 93-94 roku, kdy to bylo úplně poprvé. A to mám radši jakoby jiný týmy, kde já osobně cítím jakoby nějakou vyhrocenost. Ale věřím tomu, že těch 95% lidí to má nastavený tak, že prostě derby a musí se vyhrát a je to rival a tak dále, takže vyhrocený to bylo, povedlo se to, za mě jakoby dobrý. No na závěr nezbývá, než položit otázku, když jsi to takhle užil a my jsme rádi, že jsi přišel na ten vzpomínkový zápas, i jsem se tě ptal, jestli přijdeš na to jedno utkání, de facto, že to je takové zakončení toho kruhu, co jsi tady odvedl za práci, že teď to bude třeba i takové rozloučení, protože ono na něj předtím vlastně nedošlo. Tak co? Bylo to rozloučení, anebo zvažuješ, že bys tohle místo ještě někdy obsadil? Kdyby ses mě zeptal před zápasem a vlastně já bych tady nestál, tak asi bych pravděpodobně řekl, že kruh je uzavřen a já jsem spíš zastánce toho, že nikdy neříkej nikdy. To znamená, jako tím nechci říct, jako že jsem skončil, nebo že se sem vrátím, to určitě ne. Nechám to prostě ten volný průběh. Jo? Takže může se třeba stát, že tady na domácí zápasy vypadnou lidi, že to nikdo nebude. Pokud bude časová kapacita z mé strany a budu hrát si, tak není problém se tady dostavit. A je to pak jenom té komunikace. Takže určitě nebyla to derniéra, tím nechci říkat, že budu pokračovat, ty lidi, co tady jsou, tak to dělají dobře, určitě ten prostor tady tu má. Teďka ještě přišel vlastně v průběhu sezony Honza, mladý, který má určitě potenciál, takže je to na nich a byl bych spíš rád jakoby ze strany, aby vlastně lidi, co budou tady v kotli, aby pomohli těm speakerům, aby prostě reagovali na to, co mají oni v hlavě, aby se nějakým způsobem křičelo, pozbuzovalo a tak dále. Takže je možné, že se tady uvidíme. Jestli to bude za rok, za dva, za 14 dní, fakt nevím. Jako jo, říkám, nechávám tomu volný průběh, tím nechci se tady jakoby aktivně angažovat, že tady budu vždycky stát, to ne. Ale je možné, že se tady někdy ještě zastavíme. Dobře, tak třeba to bude ve chvíli, kdy bude mít Birkov vousy jako Joe Thornton a pak ho tady znova uvidíme na jeho oblíbeném místě. Díky, že jsi přišel i na tenhle rozhovor a díky za ten skvělý zápas od vás. Já děkuji za pozvání, to je se krásně.